krásná oranžová mašina. Tak jsem zvědavý, jestli bude umytá nebo ne. Tohle bude jít na pozadní, bych to viděl. Jo. Ajaj. Ona startuje. Tak pojď na lávku. Krásný průjezd a druhý prchno, druhý prchno. Takže na druhým prchně nám skočil tento jezd. Tak to jde, bude pokračovat. Ne, ne, ne. Kašleš na to. Pojď, vydáhneme a pojď mašinu. Tak škoda dané, tak zase jí nejde, no. Tak aspoň takovýhle průjezd do cíle, když už nic jiného, ale díky, bylo to pěkný. A teď je tady hlavní favorit na dnešní výhru.